Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa z užitečných redstone obvodů a dneska se podíváme na tajné dveře s kombinačním zámkem. Je to taková docela jednoduchá věc, určitě to bude jednodušší než minule a je tam dost zajímavých věcí, které si myslím, že by vás mohly zajímat, tak se na to koukneme. Dneska to bude fungovat na tom principu, že když si takhle dáte tabulku a do ní si dáte nějaký jakýkoliv item, za to dáte komparátor a nějaký redstone, tady dám ještě pistny, aby to bylo názornější. Tak jak můžete vidět, tak v téhle poloze, když je to nahoře, tak se mi vysunul tady ten piston a jak s tím otáčím, tak se mi postupně vysouvají další a další pistny. Čili to, jak je to otočený, má vliv na síle nebo dosahu toho redstone signálu, který jde z toho komparátoru. A toho dneska využijeme a uděláme si na to kombinační zámek. Já jsem si tady postavil takovýhle tajný dveře, jsou to úplně primitivní dveře, snad asi jedny z nejjednodušších, co jdou postavit, nebo nejsou nějak extra složitý, fungují takhle na vypínač, tyka jsou otevřený a tyka jsou zavřený a nepoznáte, že tady jsou nějaký pisty nebo něco. Takže pro tenhle účel nám to bohatě poslouží. Začneme s tím, že si tady dáme ty tabulky. Každou dám tak, aby mezi nima byla 3 bloky mezera. Ono to asi by šlo i s menší, ale takhle to nebude moc namáhavý a bude jednoduchý to postavit. Do každého toho rámečku dáte nějaký ten item a rovnou si tam dáte nějakou kombinaci, kterou byste tam chtěli mít. Takže já si dám třeba takhle. Teď za to dáte bloky a komparátory. To budete mít hotový, tak na to dáte takhle klasicky normálně redstone. A jak můžete vidět, tak v každý té lejně mi ten redstone sahá po jinou dílku, já si sem dám pistne, aby to bylo takový názornější. A od těchto bloků my povedeme, tady dáme repeater, aby se okamžitě prodloužil ten signál, protože tady ten signál končí. Potom povedeme takhle redstone signál. A co my teďka potřebujeme? My potřebujeme podmínku, jakmile budou všechny tady ty tři větve aktivní, tak se vypustí z toho redstone signál. Ale teďka, kdybychom tady udělali klasický redstone, propojili to, tak by stačila jenom jedna. A proto my to tady znegujeme. Teďka vidíte, že tady to je neaktivní a když jenom jednu tu větev tady vypnu, tak se to tady aktivuje. No ale my chceme, aby to tady bylo aktivní, když všechny tři větve budou aktivní, tak chceme, aby to tady taky bylo aktivní, takže to tady ještě znegujeme jednou. A to je hotová první část. Jak můžete vidět, tak to není ani zase tak složitý. Já si tady jenom naznačím rámečkama, kam to směřuje, abych věděl, jakou kombinaci jsem si zvolil. Tohle už by normálně fungovalo, ale je tady jeden problém. A to je to, že třeba u tady toho, teďka ten redstone signál jde sem a tady to použití jakože je aktivní. To je sice dobře, ale jakmile posunem s tou kombinací dál, třeba o dvě ty, tak ten redstone signál teďka jde tady, což je špatně, je tam špatná kombinace, ale tady to pořád svítí. Takže jak to teďka udělat, aby jakmile to bude dál ten redstone, než je tady ten repeater, tak jak to udělat, aby to tady nebylo aktivní. Já si tady zbořím tady ty přebytečné bloky a vždycky nechám jenom jeden blok takhle za tím repeaterem. A teďka o jeden blok dál, než je tady ten repeater, tak dám další repeater. A tohle propojím. A jakmile teďka dám nějakou kombinaci dál, než je ten první repeater, tak se to tady vzadu aktivuje. A teďka jak to propojit tady s tím, aby když je to aktivovaný, tak aby se to tady znegovalo. Prostě tady jenom vyvedete takhle redstone.
Tady možná bude potřeba repeater. Jenom na prodloužení signálu. A teďka můžete vidět, že to tady zhaslo, protože jeden tady ten, tady ta torčka není ve správné poloze. A když ji dám do správné polohy, tak to tady zase svítí. Když tady tu nedám do správné polohy, tak to nesvítí. No a to je celá věda. Právě jsme vytvořili kombinační zámek v Minecraftu. A teďka jediný, co zbývá, je propojit to s těma dveřma. Teďka je správná kombinace. Dveře jsou otevřený a jakmile jenom jednu torčku dám do jiné polohy, tak se to zavře. Vidíte, tady s tím si můžu hejbat jak chci, ale prostě neotevře se mi to. A když zase všechny torčky dám do správné polohy, tak se mi to otevře. Jak vidíte, tak na tom není vůbec nic složitýho, můžete si takhle udělat ve svém domě tajný východ. V minulém videu už jsem to trošku nakous, že jsem tohle měl ve svém domě, akorát ty tabulky jsem tam měl dvě, takže to bylo méně zabezpečený, ale funguje to úplně na tom stejném principu. Tak jo, tohle by bylo pro dnešek všechno a doufám, že se vám to líbilo. Uvidíme se zase příště a čau.